číslo 4, obecně žádná vyhláška 4/2015 o místních poplatcích. Ale tady jsem si to říkal. Já bych dodal pouze, že v té vyhlášce v podstatě žádné položky, žádná vnitřná část nemění, všechny sazby zůstávají stejné. Je to jenom kvůli změně legislativy, kdy ještě ministerstvo vnitra nám předložilo vzory nové úpravy, jako se té vyhlášky. Děkuju. Otvírám diskuzi. Navíc teda ještě, pardon, ještě doplním, že jsme součili pro přehlednost lepší pro občany několik vlastně vyhlášek do té jiné centrální vyhlášky, kde to je lepší předmět, přehled. A součili jsme vyhlášku o místním poplatku, to říkal správně, ze vstupného, která vlastně v podstatě bylo pouštěno a ty organizace, které nějakou obce požádají ty naše, na tom stejně jsme je dotovali, prostě, takže nebylo smysl, vybírali. To se spíš hodí do města, kde jsou nějaké cizí organizace, které tam vydělávají. Dále usnesení 4. Zastupitelstvo města schvaluje obecně závaznou vyhlášku 4/2015 o místních poplatcích s účinností od 1. ledna roku 2016. Kdo je pro přijetí usnesení?